No, já už je musím trvat na opakování ceremoniálu. V původně ohlášeném dojezdu závodníků došlo ke změně. Na prvním místě se umístil Stanislav Volejník, startovní číslo 12. Bravo. Prosíme, aby se dostavila do kanceláře maminka, jejíž kočárek s dítětem před toaletami pláče. Děkuji. Gratuluju. Děkuji. Gratuluju. Děkuji. Račte. Račte laskavě. Nazdar. Já jsem vyhrál. Nazdar.